Víťa Mašek je žák 3. ročníku oboru masér. Je to bývalý hokejista a současný fitnessák, kytarista, zpěvák, pianista, tanečník. Zapomněl jsem na něco, Víťo, ty jsi neskutečně multifunkční člověk. Děkuji vám. Já to mám tak jako od všeho kousek. No. Jo, nějak. Jsme chtěli doplnit zpět, ještě lamač srdcí nebo něco takového. Dobrý, to je v pohodě, to asi říkat nemusíte. A myslím si, že se na to ještě v průběhu tady podcastu dostane. Asi dobrý. Tam v budoucnu nějak jako stvárnit, takže uvidíme, no. A to je jako na kytaru a zpěv, nebo? Celkově jako všechno, prostě nějaký jako mixáky bych chtěl, různý elektronickou hudbu, jo, jako asi ne rap. Rap se úplně necítím. Takže za pár let si budeme kupovat lístky teda. Uvidíme. My dostaneme volňásky. My bychom mohli dostat volňásky. Scháním kapelu, jo, kdybyste někdo třeba tady v okolí Budějovic taky hledal, tak si tady takhle hodím, takhle inzerát. Zpívám, hraju na kytaru a... Zpívá dobře. Děkuji. Velmi dobře. Občas rád. občas na klávesi, no, takže basáci, bubeníci, jsem tu pro vás. Vlastně hnedka po tom, co jsem skončil s hokejem, tak jsem hned začínal mít takový ty deprese z toho, že nic nedělám. Jo, prostě já už jakoby jsem se od malička naučil k těm návykům, takže už bylo divný, když žádná jakoby ta sportovní aktivita nebyla. A mám pocit, že takhle to má jako většina kluků, že prostě pak jsou třeba podrážděný a tak. A já si myslím, že pokud takhle, že by prostě měli cvičit. Myslím si, že by v našem věku měli se ty lidi hejbat. A jsme u toho, jo, prostě mladá generace, já to tady řeknu. Prostě mladá generace, můžu ji naložit? Prostě mladá generace nemá zájmy a nemá koníčky. Jo, prostě je to tak, lidi tady prostě pláčou, že naše generace tady prostě si stěžuje na to, že má i jako psychické problémy, jo. Neříkám, že je někdo mít nemůže, může, prostě je to normální, jako nemít se fajn, ale tím, že ty psychické problémy máte a čumíte 12 hodin denně do mobilu, to vám prostě jako nepomůže, jo. Tím se vám to akorát zhorší. Běžte se projít ven, jo, já jsem tak, o víkendu jsem měl prostě nějakou slabou chvilku, měl jsem nějakou depresi, šel jsem se projít, pak jsem si zajel do Teska a uvařil jsem si. A jak mi bylo ten den dobře prostě hnedka, jako. Jo, ten večer mi bylo jako hnedka líp. A prostě nemít zájmy v tady té době, kdy jsme přehlcovaní jako negativníma informacemi a tak, to je prostě špatně. A jsem z toho naštvaný. Fakt jo. Filipe, jaký na to máš ty názor? Tak asi dřív ta výchova, myslím si, byla trošku tvrdší, takže jako malí děti, lidi byli asi zvyklí trošku něco víc vydržet možná. Teďka se mi zdá, když to porovnám, když trénuju malí děti tady na motoru, tak jako ty rodiče se snaží prostě opečovávat až zbytečně moc, mi přijde. Potom přijde nějaký těžký moment, kdy to mají zvládnout a prostě oni to nezvládnou, že utečou nebo prostě tu situaci nevyřeší. No, nás jako rodiče nechali v tomhle směru víc jako samostatně vyřešit něco, jo, když nevím, jsme si hráli na hřišti, si upad, tak prostě jo, trošku nechali tě rodiče být, ne hned jako to řešit, no. Takže to je asi jeden možná jako faktor a druhý jako v současné době je tolik možností, což je možná na jednu stranu dobrý jako pro tu generaci, že prostě má tolik jako možností, co dělat, jako teď si můžeš sebrat a druhý den letět tamhle do Evropy někam do nějaký země, nebo další den prostě někam něco jiného dělat, že jo. To dřív taky nebylo samozřejmostí. A na druhou stranu je to možná pro ty mladý lidi jako potom tak přehlcený, že sami jako neví, co mají dělat, že si to neuvědomují, ale no, každý asi by si nějak ten koníček měl najít, prostě no, něco svýho. Jako taky často slyším od mladých lidí, že jako když se zeptám na jednoduchou otázku, co tě baví, tak někdo ti jako neřekne nebo neodpoví ti na to. Jako. Nemá prostě hraju na počítači. Já taky, já miluju hry. Já miluju hry na počítači, já miluju se zavřít do pokoje a 5 hodin v kuse něco prostě smažit. Já to miluju hrát hry, jako teď jsem dohrál Dark Souls prostě, jo, miluju prostě, fakt jako, jsem nerdík, fakt jsem jako nerdík.
ale mám ty zájmy prostě. Jo, a není to jediný, co v životě dělám. A ještě se vrátím, dřív to prostě bylo tak, že rodiče s dětma přišli na zimák, ty děti tam vykopli, Jo. šli do hospody. Jo. O 2 hodiny o nich jako nic nevěděli a pak se pro ně prostě vrátili. Teď jsou všichni rodiče nalepený na těch plexisklech. Přesně tak. A myslí si, že prostě jejich syn, lomeno dcera, je Jágr. Nebo Pastrňák třeba.